pouti povýšení svatého kříže svolával pan děkan Arnošt Šíma v Kolodějích každým rokem na faru své přátele konseminaristy. Byl to pan arciděkan Vlach, profesor doktor Kubalík, pan vikář Uříně Vsi, někdy byl pozvaný také generální vikář doktor Vaněk, potom také doktor Jiří Mrázek z Akademie věd a ještě někteří další. Od začátku mého pobytu v Běchovicích zval pan děkan i mne. Tam jsem se také poprvé setkal s doktorem Jiřím Mrázkem, se kterým jsme uzavřeli velmi srdečné přátelství. Byl totiž naším terciářem a jako takový měl jméno Bonaventura. Zval mě často na jejich chatu v Říčanech a do bytu v Libni. Hovořili jsme zpravidla o přírodních vědách, o filozofii, teologii, o životě. V té době jeho nejstarší syn Jenda ještě nechodil do školy, pokud si vzpomínám. Žila ještě jeho maminka pana doktora Mrázka, kterou jsem měl tu čest poznat. Po smrti bratra Bonaventury jsem později o našich rozhovorech napsal malý spisek. Nazval jsem ho 4 cesty, ale to už bylo v Pečkách. Když jsme jednou hovořili o vesmíru a hvězdách, řekl jsem mu, hvězdy mám rád, ale nic o nich nevím. On mi na to pohotově odpověděl, jak bys je měl teprve rád, kdybys o nich něco věděl. Doktor Mrázek měl velkou fonotéku. Přehrával mi z ní některé mešní nahrávky, například Vši svatou z Horní Volty. To je území Afriky, kde se nejdéle udrželo lidojectví. Byly to melodie vysoké umělecké hodnoty. Hlavní slovo v nich měly skutečné tamtamy. V průběhu přetáčení sedla na točící se cívku moucha. Chtěl jsem ji odehnat, ale bratr mě zadržel, nech jí. Mouchy se tuze rádi vozejí na magnetonových cívkách. To ty nevíš? 3 roky dokončování studia při práci a výpomoci ve farnostech byly náročné. Na fakultě jsem nebyl ušetřený žádné zkoušky, i z latiny jsem dělal zkoušku, abych mohl být vedený jako řádný posluchač. V termínech mi vycházeli páni profesorové velice vstříc. Zvlášť přísný byl na mě pan profesor Salejka. Vy jste externista, vám nemohu dát eminenter, tedy výborně. Studium jsem dokončil koncem roku 1971 a dostal jsem absolutorium. V ústavu paliv jsem rozvázal pracovní poměr, abych mohl nastoupit do pastorace v pražské arcidiecézi na celý úvazek. Ředitel ústavu, když mu můj šéf oddělení ohlašoval moji výpověď, prohlásil: jdi k ústavnímu právníkovi a řekni mu, že si přeji, aby dal Vladimírovi ten nejkratší výpovědní termín. To neřekl proto, aby se mě co nejrychleji zbavil. Chtěl mi dopomoci k co nejrychlejšímu nástupu do kněžské práce. Na rozloučenou mi dali spolupracovníci velké album, ve kterém byla fotodokumentace života výzkumné skupiny, ve které jsem pracoval. Rozloučili jsme se a nerozloučili. S některými si píšeme dodnes. Do diecéze mě přijímal pan kardinál Tomášek. V srdečném úvodním rozhovoru mi svěřil, že je naším terciářem. Umístění zařizoval otec Jan Machač, který byl v té době personálním referentem. Původně jsem měl být kaplanem v Plzni, v Chomutově, v Sokolově a nevím kde ještě všude,
až to měla být nakonec nuselská fara s panem kanovníkem Kořínkem. To byla poslední verze. Už jsem se chystal, že se tam pojedu představit, když mě zavolal pan generální vikář doktor Vaněk, abych se dostavil na arcibiskupství. Tam mi sdělil, že zemřel pan farář Rostislav Zelený v Pečkách a že nemá v diecezi nikoho, koho by tam poslal. Z kaplanského působení sešlo a šel jsem přímo do farnosti. To jediné, čím mě pan vikář vybavil, pan generální vikář, bylo povzbuzení. Já vám věřím. Nastoupil jsem v březnu 1972 na svátek svatého Josefa. To datum mě potěšilo, protože na slavnost svatého Josefa v roce 1944 jsem byl pokřtěný v Plzni u Františkána. V lednu na to 72 zemřela maminka, já jsem byl úplně volný pro nový život. Vlastně to říkám špatně, v lednu předtím zemřela maminka. Pro práci ve farnosti jsem se sice nikdy necítil povolaný, ale za daných okolností jsem neviděl jiné řešení. 20 let života bez bratrského společenství moji kněžskou víru už začalo dusit. Pro svoji víru jsem potřeboval odpověď ze společenství bratří a sester. Už jsem nechtěl nadále dělit svůj čas mezi technickou práci a výlučnou službou božího lidu. Toto technické kamení toho technického kamení už jsem měl dost. A samoty na faře také. Za konstruktorským prknem jsem se ani neohlédl. To, co mi dala léta manuální a technické práce, začal pán zúročovat pro práci ve farnosti. Kolik jsem za ta léta ve světě za sebou zanechal pohoršení nebo dobrého, to ví pán. Slavné to nebylo. Nebyl jsem hrdina. Jako první farnost mi pán Bůh svěřil Pečky na Dráze. Nebyly pro mne neznámým městem. Jezdil jsem do Peček už dříve z UVP na konzultace o zavedení nových způsobů ohřevu ocelových nástřihů pro výrobu nářadí. Jednání probíhala na úrovni technického náměstka i provozních pracovníků. Jednalo se o kovárnu a o vývoj. Stal jsem se tam známým. A teď jsem měl přijít do Peček jako kněz, jako farář. Když jsem přijel poprvé a odcházel z nádraží směrem k náměstí a k faře, měl jsem cestou nepřekonatelný prožitek, že jdu na místo, kam mě posílá pán. Že jdu domů. Po zemřelém panu faráři zůstala na faře hospodyně a to mi vadilo. Nechtěl jsem se přestěhovat, dokud ona bude na faře, ale staří kněží mě prosili, abych to vydělal, abych ji na faře nechal. Poslechl jsem. Byla to mladá, inteligentní žena dobrého duchovního života. Zůstala tam, než vyřídila pozůstalost po zemřelém panu faráři. Pak by se jí tam bylo asi líbilo, ale to se zase nelíbilo mně. Vrátila se ke svým rodičům do Mariánských Lázní. Byl jsem tomu rád. Na faře jsem zůstal sám až do sametové revoluce v roce 1989. Farnost mi připravila slavnostní přivítání. Za lidovou stranu mě přivítal její předseda, pan František Železný,
za společenství bratr Josef Šamša s paní učitelkou Královou a za kostel nezapomenutelný pan kostelník Štela. Přivítal mě také pan Stupka s paní Varhaník, který mi byl později velkou oporou při liturgii. Byl jsem z toho úplně zmatený. Velmi ochotně mi nabízeli svoji pomoc a já jsem se časem přesvědčil, že s naprostou upřímností. Celé společenství mi bylo v době mého zdejšího působení velkou oporou. Svou první mši svatou v Pičkách jsem slavil v neděli na slavnost svatého Josefa, mého křestního patrona. Měl jsem z toho radost. Aby o mě nemuseli schánět informace, řekl jsem jim něco o sobě skazateli sám. Myslel jsem přitom na svatého Tomáše Móra. Ten v rozhovoru se svým zetěm, který neměl právníky rád a tvrdil, že by se měly všechny zákony zrušit, ať si žije každý po svém, vyslovil tuto moudrou a pro mne v té době velmi potřebnou větu. Řekl svému zeťovi, každý zákon nebo zařízení to máš jako strom v lese. Když ten les vykácíš, nemáš se kam skovat. Bylo mi jasné, nebudou-li o mě nic vědět, stanu se tajemným a budu dráždit jejich zvědavost. Podal jsem jim tedy informace, které vědět mohli a mezi kterými se schovalo to, co vědět nesměli, totiž, že jsem byl tajně vysvěceným knězem 18 let. A to neměl vědět ani okresní církevní tajemník a zvláštné bezpečnost. Podařilo se mi to. Ten týžden, jak jsem se později dozvěděl, skupina dobrých katolických mužů, kteří mě potom velmi pomáhali, mě zapíjeli v hospodě u železničního přejezdu jako nového faráře. Pokládal jsem za slušné i taktické představit se v Pečkách i na oficiálních místech, na Národním výboru, na velitelství veřejné bezpečnosti, na poště, ve spořitelně a také ve zdravotním středisku. Dokonce jsem se představil i v technických službách. Předsedovi Národního výboru jsem řekl, že může počítat u mne s dobrou vůlí, pokud půjde o věci prospěšné obecnému dobru, ale povinnosti svého kněžského poslání, že zanedbávat nehodlám. Postupně jsem byl zvaný do rodiny některých farníků. Když jsem přišel do rodiny bratra Šamši a přišla řeč na to, jak jsem se vlastně dostal do Peček, vyprávěl jsem mu, že jsme měli podle původního úmyslu řádových představených studovat v Belgii na řádovém učilišti. Odtud jsme plánovali s bratrem Kosmou, který byl lékařem, cestu do misií. Ale příchodem totality, že se nám plány zhatily. Byli jsme z toho smutní. Z toho si nic, bratře, nedělej, chlácholil mě bratr Šamša. U nás to budeš mít horší než misích. Měl pravdu. To jeho, bratře, mě mile pohladilo. Bratr Šamša byl před totalitou velkou osobností skautingu, protože mi nikdy neznělo příjemně v uších obvyklé důstojnosti, důstojných oče, velebný pane, nabídl jsem farnosti oslovení bratře. Ujalo se to. Vždyť kněz je skutečně jeden z bratří, vybraný z lidu a pověřený ke kněžské službě. Nechtěl jsem být takovýmhle farářem.
O zemřelém panu faráři Rostislavu Zeleném, který zemřel ve svých 52 letech, jsem zdědil 2 farnosti. Pečky s přifařenými velkými chvolovicemi a Dobřichov s přifařenými Serhenicemi, Serhínkami a Radimí. Asi po roce mi přidali ještě farnost Ratenice. Celkem 5 kostelů. Administrativně jsem byl vedený na faře v Dobřichově, to byl okres Kolín, ale bydlel jsem na faře v Pečkách. A to byl zase okres Nymburk. Farnosti Pečky a Ratenice spadaly pod církevního tajemníka v Nymburce a farnost Dobřichov se svými přifařenými kostely pod církevního tajemníka Kolínského. Agenda se tedy musela vést pro každý okres zvlášť. Pečky byly v té době nejprůmyslovějším městem na Nymburském okrese. Moje předchozí zkušenosti se mi tedy docela hodily pro práci v pastoraci. Začal jsem tedy s oblastí přirozených vztahů. Zdálo se mi, že je potřeba, aby kněz vstoupil do povědomí společnosti města. Když se tedy o 2:30 vyhrnuli lidé z továren, chodil jsem proti proudu na poštu. Sem tam jsem někoho pozdravil, pokud jsem si je pamatoval ze svých předchozích návštěv v továrních provozech. V sobotu jsem pravidelně zametal před farou chodník a ten byl dost dlouhý. Řada lidí, když mě viděla v modrákách a s koštětem v ruce, začala být sdílná. Chodili kolem fary nakupovat do blízkého pramenu. Zpočátku se dávaly do řeči jen staré ženy. Později jsem leckterou, které už dělala fůze potíže, na zítce před farou vyspovídal. Seděli jsme vedle sebe, babička s nákupními taškami u nohou, já s koštětem v ruce a s tím duchovním jsem začínal pomalu. Držel jsem se zásady, jak jsem to slýchal od starých zkušených kněží, že při příchodu do farnosti se nemá alespoň půl roku nic měnit. Je to dobrá rada. Půl roku jsem nedělal nic jiného, než poslouchal dýchání farnosti a sledoval, po jakých cestách v ní proudí milost, po jakých cestách v Pečkách chodí Pán. Lecos se mi ujasnilo. Protože jsem neměl žádné zkušenosti kazatelské, dopustil jsem se chyby všech začátečníků. Kázal jsem sebe. O Pánu Bohu jsem mluvil v teologických formulacích. Netrvalo dlouho a dostal jsem napomenutí od jedné farnice. Pane farář, takhle kázat nemůžete, to by se nám nelíbilo. Chtěli slyšet Krista a ne mě. Byl to pro mě velký dar. Pochopil jsem, že teologické formulace obsahují Pána Boha málo. Je v nich pro prostého člověka příliš velký, příliš vznešený, příliš svatý, příliš vzdálený a takového Boha nemá člověk odvahu ani oslovit. Chtěli, abych jim mluvil o Bohu, který je blízký a lidský, jak nám ukázal Pán Ježíš svým životem. Ta farnice, která se později stala, jak by se dnes řeklo, mojí pastorační asistentkou, ani netušila, jak velice mi svou poznámkou pomohla. Za nějaký čas se otevřely po nedělním mši svaté v sakristii dveře a ta farnice nahlédla dovnitř. Pane farář, našpolila ústa labužnickým mlasknutím a charakteristickým pohybem ruky od úst. Pane farář, tak moc se jí ta homilie líbila a ve dveřích zmizela.
Nejvíce energie tady je ta moucha, co si dávala. Vidíte, ona i čte možná. Holka, no to je něco. Bratře, Teď chytí. máš na hábitě. Ano, taky zmeskni do toho. Máš ji tam zvětšenou. Tak dobře, ale Je už to mě moucha teďka nech. domácí. Už mě nech. Svatý Antonín musel baštovky taky napomenout, aby nekřičeli, aby mu bylo rozumět. Nevím, myslím, že to byl můj. Tak tedy nejvíce energie je v pastorační práci stály pohřby. Byl jsem při nich naměkl. Když jsem se měl rozloučit se svým bývalým šéfem inženýrem Ivanem Behenským, prosil jsem bratra Kostelníka, který byl se mnou v obřadní síni v Praze na Olšanech: bratře, ztraťte za mě jedno zdrávas, aby se mi nezadrhlo v krku. Po rozloučení mě bratr Kostelník vyvedl ze zástupu bývalých zpovědníků, vytáhl mě z toho společenství za ruku ven a s velmi vážnou tváří mi řekl: bratře, víš, že to jedno zdrávas nestačilo? Víš, že jsem to musel 3krát opakovat? Ale stejně se mi v krku zadrhlo. Když už jsem vzpomněl pohřby, tak ještě o jednom. Zemřel kapelník sboru pečeckých hudebníků, kteří hráli lidem pro potěšení, při pohřbech k rozloučení nebo jenom tak pro radost. Jeden z nich se loučil se zesnulým kapelníkem. Vidíš to, Pepíku, tak ti pán vepsal do tvé životní partitury takovou pauzu, že ti to vydrží na celou věčnost.